Přeji vám krásný den a jsem ráda, že sledujete i odpolední televizní noviny. Vítejte! Letecké neštěstí v Moskvě se vyžádalo 41 mrtvých. Letadlo společnosti Aeroflot kvůli úderu blesku ztratilo po vzletu rádiový kontakt se zemí a muselo se vrátit na letiště Šeremetěvo. Při nouzovém přistání začalo hořet. Ředitelství silnic a dálnic má od dneška nového šéfa Pavola Kováčika. Do úřadu ho uvedl ministr dopravy Vladimír Kremlík. Kováčik se podle svých slov chce zaměřit zejména na lepší plán investování při budování dálnic v Česku. Další informace má reportér František Bužek. Mladoboleslavští kriminalisté dopadli gang, který podle nich přes měsíc přepadával bary, herny a obchody na Českolipsku, Mělnicku a Mladoboleslavsku. Všichni už jsou za mřížemi a hrozí jim až desetileté vězení. Vinaři letos opět svádějí boj o vinice. Na vinohradech chtějí vysadit více vinné révy než loni. Jenže ne na všechny, kteří podali žádost ke specializovanému kontrolnímu ústavu o další plochu, se dostane. Žádosti totiž překračují povolený limit Evropské unie, která výsadbu vinice reguluje. Britská královská rodina slaví. Dnes se rozrostla o dalšího člena. Manželce prince Harryho Meghan se narodil chlapeček vážící 3,20 kg. V ranních hodinách bylo hlavně v horských oblastech pod nulou. Nejnižší dnešní teplotu naměřili meteorologové na Jizerce v Jizerských horách, kde bylo minus 7,5 stupně. Místy dokonce i sněžilo, například na Karlovarsku, Ústecku a ve Slezsku. Podrobnosti zjišťoval kolega František Niklas. Policisté ze Středočeského a Plzeňského kraje měli dnes napilno. Dálniční hlídka nejprve pronásledovala řidiče jedoucího v kradeném autě po dálnici D5 z Německa. Pak řidič havaroval a snažil se utéct. Do akce proto byli zapojeni psovodi a vrtulník. Více informací nám řekne reportér Jan Mareš. V noci na dnešek se podařilo dosáhnout dohody o příměří mezi Izraelem a Palestinou. Klid zbraní pomohli zprostředkovat vyjednavači z Kataru a Egypta. Izrael sice zatím zprávu nepotvrdil, ale násilnosti ustaly. Série vzájemných útoků se rozpoutala v pátek a přes víkend si vyžádala více než 20 mrtvých. V asijském marketu na Šluknovsku objevili celníci téměř 3/4 kilogramu pervitinu. Prodejce tam měl drogu na různých místech. Celníci ale celý obchod velmi důkladně prohledali a balíčky s drogami našli poschovávané například ve vystavené kabelce nebo v desce ručně vyrobeného stolku. Podle nejnovějšího průzkumu agentury CVVM lidé nejvíce důvěřují Andreji Babišovi. Tématu se dnes věnují kolegové z webu TNCZ a více informací nám řekne kolegyně Nina Ortová. Nino, kolik lidí tedy věří premiérovi? Velmi nebezpečný předjížděcí manévr zachytil na Jihlavsku jeden z řidičů na kameře ve svém kamionu. Jen díky obrovskému štěstí se při něm nikomu nic nestalo. Případ už vyšetřuje policie. Pardubičtí strážníci měli během uplynulého víkendu velmi rušnou službu. Nejdříve zachraňovali muže, který uprostřed rybníka prý lovil telefon, pak vyráželi k opilci, který se do stejné nádrže skutálel a nakonec pomáhali rybáři, který nebyl kvůli alkoholu schopen dojet domů. Olomoučtí kriminalisté zadrželi muže, kterého podezírají z vraždy mladíka v husitském kostele v Litovli. Nedaleko obce Veliš u Jičína je obrovská nelegální skládka pneumatik. Podle odborníků je to časovaná ekologická bomba. Jenže viník, nebo spíše viníci, jsou neznámí a k odstranění skládky se nikdo nemá. Ani majitel pozemku, ani majitel sila, kde jsou pneumatiky poházené. Kriminalisté žádají veřejnost o pomoc při pátrání po řidiči, který pravděpodobně úmyslně srazil chodce v Brně Chrlicích. A to je ode mě pro dnešek vše. Na řadě je sport a nezapomeňte se dívat i na televizní noviny o 7:30 dnes s Lucií Arejem. Mějte se krásně a brzy na viděnou.